Tak Petr taky byl u národního týmu, ať už jako asistent Karla Bricknera, nebo i jako hlavní trenér. Ale nedá se říct, že ta aféra, to posezení po prohře se Slovenskem tobě zlomilo vás, ne? Já myslím, že ne, ale samozřejmě média to vzali jinak. Pokud skončí sraz ve 8 a v 10 potkáte někde hráče, tak už je to prakticky jsou pod křídlama klubů, takže z tohohle pohledu, ale když to chce někdo napsat, aby to vyšlo v obráceně, tak to jde. Nicméně z tvé bohaté zkušenosti je složité uhlídat reprezentanty během těch srazů? Tak samozřejmě není to jednoduchý, když se daří, jo, samozřejmě nějaký, ale pro fotbal je to velká škoda. Mm-hmm. Vždycky nějaká kaňka, tato, která teďka se stala, určitě fotbalu nepřidala. Zaplať pánbu, že jsme to zvládli, postoupili, ale prostě ani já do těch hlav těch hráčů nevidím a nedovedu to, sám jsem to nedovedl pochopit, že takhle důležitým zápasem, tady jsme se s Martinem o tom bavili, bylo to, já si myslím, že to i bude nějaký posezení vždycky, ale musí to mít nějakou štábní kulturu a před takhle důležitým zápasem zažil jsem toho hodně, jo, i jako hráč, i když byla jiná doba, nebyly sociální sítě, nebyly telefony, ale dneska, jako před zápasem den, už si myslím, že by si to nedovolil před nikdo. Klíčovým zápasem. A já si myslím, že asi ze všeho nejlíp to řekl Tonda Panenka, že prostě hráči jsou profesionální, jestli vůbec vědí, co to je profesionalismus. Hmm. Tam asi tohle tým to potvrdil, že... Petře, děkuju. Ty jsi takovej na mě působíš jako slavící typ. Máš pro to větší pochopení třeba? Ano. Na prvním místě pojďme si říct, že nejsem úplně moralista v těchto věcech, protože ano, několikrát násobně jsem obhajil mistra světa v chození po barech, kuci, jo. Ale... Takže jsi tam šel s tou medailí. Když jsem tohle první viděl, a to souhlasím tady s Petrem, jakože to je takhle den před zápasem, od půl, tak jsem si říkal, tohle, kuci, je fakt jako blbost. Tohle je za hranou. A je úplně jedno, jestli tam bylo, jestli byli 3, nebo jich bylo 10, nebo jich bylo 15, nebo já už tady slyším samozřejmě nejrůznější fámy. Ty vole, před takhle klíčovým zápasem, jdem před špilem, to jsem si nedovolil ani já, a i když prostě to, žijeme, v jakým mediálním světě žijeme, a to byla strašná blbost. A znova říkám, jsem ten poslední, který může moralizovat, ale na druhou stranu odpusťme jim to. Čili nejsi příznivcem takzvaného doživotí. Tak chci najet tady po tomhle moudru, co jsem teďka možná řekl nebo neřekl, že tu republiku to bude rozdělovat. Ta republika, někteří řeknou, vyhoďte je, někteří ne. Tak já ze sebe říkám, odpusťme jim to, protože je budeme potřebovat. Podle mě 2 ze 3 tam byli takoví, kteří bych to vůbec neřekl do toho Kuchtiče, ten národ to bez problémů řekne, to si pojďme přiznat, ale prostě je takovej, to máš jako raubíře, máš klidňáky. Takže do budoucna odpustil bych jim to v rámci nějakých pokut, v rámci nějakých tréninků s dětma, v rámci nějakých prostě charitativních věcí, protože budeme potřebovat a myslím si, že jsou to všichni 3 skvělí hráči a možná do budoucna, možná pro hokej nějaká výzva, asi mít na recepci nějakého švancího, který to bude hlídat, no. Jako nevím, jak by to dopadlo, kdyby to hlídal Švanci, jo? Ne, já jsem samozřejmě to odlehčil. My jsme o tom přemýšleli, já jsem to odlehčil, jo, ale... To je velká výzva, ale pro národňáka. No ne, dobrý, ale děsí tě třeba i tohle, že budeš mít pohromadě celý tým dlouhou dobu, já nevím, jak dlouho budete spolu tady, a že budeš muset... Skoro měsíc. No, skoro měsíc, tak jako... Musíš někdy popustit tu uzdu i během toho měsíce, nebo ne? Nebo tam je prostě nulová tolerance? Co když bude v finále v sobotu a v pátek? Bude 50% sleva v kozičce. Co budeme dělat? Po vítězném semifinále. No, to jsme v klidu, tam budeš ty. Ne, jako možná, že jsem naivní, ale vůbec mě tohleto nějakým způsobem neovlivňuje. Protože já ty naše kluky mám za obrovský profíky a neříkám, že se to nemůže stát, ale souhlasím s Tondou Panenkou, protože ty si to v té hlavě sám musíš nějakým způsobem uspořádat a seš profík. A což tyhle ty kluci, který všichni, co přijedou na mistrovství světa, jsou velký profíci. Jak na klubové úrovni, tak a nároďák, to je ještě si myslím trošku vejš. A není možný, aby pak si někdo... Mě by zajímalo spíš tyhle ty Three Amigos, co se jim odehrávalo jako v hlavě, že je vůbec napadlo tam jít.
Jo, to je pro mě úplně absolutně nepochopitelný, protože přece ta důležitost toho zápasu prostě je tak obrovská. Hrajeme tady o euro a prostě oni se zbalej a jdou. A v dnešní době všichni máme mobily, že jo. To je prostě, to jdeš do jámy lvové. To takhle, jak bys přijel... Máme mobily s foťákem, kromě Petra Rady. No, dobře, no, tak... Nevadí, jsem to řekl. Nemáš tady mobil u sebe? Nemám, mám ho vzadu. To je jako kdyby jsi jel na safari a teď vystoupil z toho jeepa a chtěl pohladit lva. Jo. To je úplně to samé. Já vím, ale to asi si myslím, že ani psychiatr neví do té hlavy, co se tam zrodí. No. Přece jeden z nich musel říct, nehoši, to z tohohle nekouká nic dobrýho. A třeba museli jít ven, třeba na hotelu hořelo, nebo... No právě. Já nevím. Jo. Ty ostatní schořeli na hotelu, myslím, jo? Takže, jestli ještě teda můžu to nějak dokončit, samozřejmě, že my klukům nebudeme dělat policajty. Oni mají absolutní volnost, protože jsou to profíci. Půjdou do města, půjdou na večeři, budeme mít společný večeře, půjdou na večeři. A já nevidím problém, když si dá jedno pivo. Pak půjdou k masérům, což vždycky fungovalo a bude. Tam si zahrajou karty, dají si třeba jedno pivo, to je v pořádku. Ale přece musím vědět, že zítra hraju. Mm. A jsem tady 3 týdny. To si nemyslím, že zase je tak dlouhá doba. 3 týdny a bojuješ tam pro něco, aby si vyhrál zlatou nebo jakoukoliv medaili. A jak říkám, pak můžeme slavit třeba 14 dní v kuse, že jo? To je slavení. Jde i o tu fyzickou stránku věci, za jak dlouho reálně se dokážeš dostat zpátky do top formy, když někde prohýříš noc a přijdeš nad ránem. Jako je to u nich rychlý, já sám sebe nedovedu představit, že bych druhý den jako měl být 100%. Prostě. Tak je to asi u každého individuální věc. Já nemůžu říct, protože jsem tohle nikdy nezažil a to říkám taky, to souhlasím tady se Švancem, taky nejsem žádnej moralista, já jsem ten poslední asi, kdo tady může někoho moralizovat, ale jako nikdy se mi nestalo a vůbec ani jsem nikdy tomu nebyl blízko, že bych někde tohle to provedl před nějakým nedůležitým zápasem, před jakoliv zápasem. Jo? To není jako, to jenom umocňuje tu situaci, jaký oni hráli zápas, jo? To jenom to nad tím právě zůstává rozum stát, ale jestli se někdo dá dokupit do druhého dne po takovéhle noci, to si nemyslím, ale... Já si myslím, z toho se dostáváš skoro týden. Jsou některý hráči, který, nebo byli dřív, který prostě měli to spalování rychlejší, ale samozřejmě den předtím ne, ale mě by zajímala jedna věc. Dovolili by si to tyhle tři v klubech, v těch profesionálních, ve Vezdemu? Nedovolili. To mě mrzí, že si to dovolí tady a nedovolí si to v těch klubech, kde jsou zaměstnaný a mají tu volnost. To mě zaráží, já si myslím, že kdyby jim v tom klubu řekli, budete hrát bosy, tak budou hrát bosy. Já jediný, nad čím pořád přemýšlím, je to, že už se asi shodneme na tom, že to byla totální blbost a jako zaplať pánbůh, že se postoupilo, není takový lynč, ale teďka co dál? Teď bude důležité, a to možná potvrdí Petr, trenér, který bude zvolený, který vlastně buď to je povolá, nebo ne. A ten národ se pořád na ně bude dívat, když to ten Kuchta kopne vedle, ty vole, jo, je Brabec, bohužel někoho pustí, Coufal někoho pustí, třeba udělá nějakou chybu. Tak jak, to budou mít Natalie. Jak s nima marketingově pracovat, jako, nebo ne marketingově, ale jako, jak to bude s tím povoláním. A proto říkám, pojďme jim to jako národ buď to teda odpustit, anebo jim to neodpustit, anebo je nezvěme, protože abych ten národ nějak linčoval jenom proto na základě toho, že jsou tam tři. Tak to není jako na národu, že to je plně na tom jednom trenérovi, a když tam bude, nevím, Pepa nějaký, když to plásnu trenér A, tak ten může říct, hele, já na ně úplně kašlu, oni vlastně o to euro si přišli tím, že se k tomu takhle postavili. Jako anebo, třeba Pepa Chovanec, jo? Nebo? No, třeba Pepa Chovanec, anebo tam bude třeba úplně nějaký Martin, třeba Svědík. Třeba Svědík, ano. No, tak kdokoliv, tak ten zase řekne prostě, hele, já si myslím, že s nima prostě se všema bude mluvit, že jo, si to nějak vyjasněj a jednoznačně nevím, dneska řeknu, že prostě Lajos Ufala potřebujeme, když si vezmu jenom fotbalovou stránku, jestli pojedeme na euro. A takhle ten Svědík to takhle myslím řekne, si, prostě, myslím si, jestli se všema a že to bude na trenérovi a ne tady na tom, jestli jim národ odpustí nebo ne a ten trenér si s nima prostě udělá vlastně, co bude chtít a já si myslím, že to bude tak, že vlastně normálně budou pokračovat. To mi řekni, Zdeňku, ještě tvůj názor, jestli má někdo z těch tří na euro blíž a někdo dál, jestli to někomu uškodilo víc z těch tří. A někomu míň. Jak jsem řekl, tak
myslím, Coufala že... potřebujeme. Coufal tu pozici má nejlepší. Myslím si, že vlastně na hřišti, když se budeme koukat jenom na hřiště, tak je to Láďa Coufal, protože co si budeme povídat, hraje prostě ve West Hamu v nejlepší soutěži na světě. A ať je to, jak je to, tak Brábu asi nějak dokážeme nahradit. Je to, až za půl roku máme mladý Vytíka a tak dále, máme mladýho Zimu. Kuchťáka si myslím, že taky vlastně bude, jestli bude zdravý Patrik Šik nebo tak dále. Tak vlastně teď je tam Kušej, Chorý. Kušej, Chorý, jo, typologicky stejně tam musíš říct, nevím, 4 útočníky, jestli vemeš, tak jestli by se tam vůbec dostal podle jeho formy. Tak jestli by nás to někde mělo mrzet na hřišti, že by je někdo odříznul, tak si myslím, že to nejvíc u Ládi. A to neznamená, přátelé, jako fotbalisti teď k vám, že přestanete chodit úplně na pivo, ty vole, to ne. To jako ne. Já tady úplně už cítím jako, dostali jsme se nahoru, stal se průser, ale pokračujeme v tom radostném životě. Jedeme furt dál, zápisný, závěrečný, slavící typy. No. Tak jenom rychle to uzavřeme krátkou, rychlou anketou. Vzít nebo nevzít je na euro? Když budou vykazovat tu příslušnou výkonnost? Já si se můžu zeptat, to je poprvé, co se jim tohleto stalo? Ano. Těmhle těm, no. Tak za mě ano. Kdyby to bylo podruhý, tak ne. Určitě ano. Já bych vzal i Jardu Šilavýho, takže ano. Nerozhodnej jsem. Nerozhodnej. Ale to je alibismus, trenére. To je jedno. Jakože i, že i bys měl třeba obavu jako trenér, že by to mohli udělat znova během toho euro? To ne. Si nemyslím, ale je to můj názor. No, já si myslím, jako ekonomická stránka není pokuta. No ne, ale jak čertiny pokud jsou vyděláváte velké... Čertiny jsou žerty. Já bych zrovinka tyhle tři. On se bude o to víc snažit. Jako ekonomika nevidím. Jako kluci jsou vydělávají peníze dobře, já jim to přeju všechno, ale to není trest. Jo, já bych... Je vzal.